ahoj. Jsme tu zas. Zase i tady make-up na slepo challenge. Já se fakt bojím. Briko, ale já nemám ten štěteček na oči. To je jedno, to nemá oči. To jsou. Prstem. Fajn, nevím, kámo. Kámo, tady máš tady je make-up. Ne. Tady mám obličej. Řeko. No. Myslím, že jo. Ondro! Ondro! Dobrý! To pak nesměje. Dobrý. To nic nemá. Ne, máš tam. Ne. Dobrý. Pořádně rozec. No jo, no. A to voní ten make-up. Korektor. Náhodou ten make-up se ti docela poved. Korektor, aby jsme zastavili všechny vrásky. No, protože má hodně vrásek od 13 letech. Nemáš oko, kurva. Neděláš jako... Tady bys mě teď viděl tam Harry Potter. No takhle úplně kolečko okolo oka. Mě neuškodí. Andro, co to děláš? Dobrý. Jestli tohle dobrý, tak já jsem čínský bůh srandy. To je kurva víčko. Nevím. Mám tady Já drobek. nemám víčko. Mám tady drobek od toho kore. Kde je víčka? Já nevím. To Ani prostě- od toho make-upu není to víčko. To se potom tady. Trojko to není. To je od toho korektoru. To je řasenka. Od make-upu je tady víčko. To je řašenka. Ale nevím, to je tam, myslím, tahle ta vyschla. Nevím, zkus to. Pojď sem. Tady mám obličej. Tady mám Kde máš bradu? Tady. z očí do obrousku. Čekej, maluješ? Jo, dobrý, maluješ. Já musím pustit nějakou písničku. Dělej. Ty vole. No, dobrý. Jdeme dál. Druhý oko. Jako už ne, prosím, to jsou vlasy. Už dobrý. Myslím, že řasenky už mám akorát. A nějakou nohu. Tohle? To je řasenka. Na hubu, ne. Tohle je na hubu, ne? To jsou stíny. Vodový. No tak ti to dám. Jaká to je barva? To je řasenka zrovna tohle. Je blízka. Kde to je? Tady to. No. A dám to na oko? Na oko. Dobrý. Jo. No, ale není to moc vidět teda, abych pravdu řekla, když vůbec. Tak počkej, já ti dám ještě nějaký jiný. Já jsem tady viděla nějaký. Jo? To jsou ty od tebe, co jsem dostala k Vánocům. Jo, to jsou tyhle? Jo, ale vlastně dovedou otvírat. Tak. Ne, tady. Dobrý, dobrý. To mixuješ dohromady.
Jo, skvěle ti to jde. Skvěle ti to jde. Ještě kde je huba? Huba. To? Ne. To? To. Je to s tou baterkou. To ještě mi přijde. Kde to je, korvído? Můj to nos nebo brada. Hotovo. Jo, dalo by se to tak říct. Se připrav. Co to je, ty vole? Já si myslím, jako, že mi to zase sluší. Ukáž. Ještě ty od tempery, ty vlasy. Nádherná. Já vím.